No škola, ale tohle jsem zrovna nemyslela. Máma, jsou totiž čtyři písmena, která v nás spolehlivě vyvolávají pláč, hněv, výčitky, pocity viny, ale také lásku, něhu, pocity bezpečí, radost a vděčnost. Tohle jsi někde vyčetla? No jasně, jsem přece chytrá holka, ne? Tak už nenapínej a řekni, co bude dál. Nyní se vám představí zpěváčci druhého stupně naší základní školy. Z jejich úst uslyšíte skladby Zvonky a Lollipop, nebo také Lízátko. No, nazdar.